Tomášku? Mamíko, Pepa. Já to víš, mamíka. Pracuje na počítači, prosím. Ano, ale nesmíte ji rušit. Maminko, ptá se Pepa, můžeme si s Tomem sednout na klín a dívat se, jak pracuješ? Dobrá. Dobrá. Dobrá, ale musíte být pěkně potichu. Přikývne maminka. Chvíli si bázina. Můžeme si na počítači zahrát. Hele, kuřátko. Dobrá. A musí mamíka Pracovat. Tatínek. Za další chviličku se Pepa znovu ptá. Mami, můžeme ti pomoct pracovat? A Pepa už sahá po klávesnici a chce psát jako maminka. Ne, Pepi, nesmíte mi sahat na počítač, když pracuji, říká maminka. Snídeme. Pepa. Přísným hlasem. Sluta. Ano, tohle nesmíš dělat. A buší do klávesnice v počítači blikne. Pepi, přestaň, volá maminka. Promiň, mami, omlouvá se Pepa. Chtěla jsem Tomovi ukázat, co nemá dělat. Myslíš, že bys mohl spravit počítač? Tatínku, volá maminka. Myslíš, že bys mohl spravit počítač? Já bych dodělala polévku. Tatínek zmáčkne druhou klávesu. Možná, kdybych to vypnul a pak zase zapnul, bručí tatínek. Tatínek počítač opravil. Hurá, volá Pepa. Pepa s Tomíkem skáčou radostí. Ano, usmívá se tatínek. Na počítači jsem já tak trošku odborník. Tatínku, ptá se Pepa. Můžu? Děkuji, mamíka. A teď už je později. Zamyslí se tatínek na chvilku. Dobrá. Tatínek spouští hru Veselé kuřátko. Tatínek. Hoho, směje se tatínek, když se dívá, jak Pepa s Tomem hrají Veselé kuřátko. Do pokoje přichází maminka a vidím, že už počítač zase funguje. Jakou barvu má tahle stránka? Sluda. A jakou barvu má tahle stránka? Ano, to je správně. Ano, to je správně, to je žlutá. A jakou barvu má tahle stránka? Ano, to je správně. Ano, to je správně. Ještě budeme číst? Tak jo. Je krásný slunný den s Pepou. To je moc rychlý na mě. Tomík je dneska v bazénu poprvé a tak se trochu bojí. Nechceš zkusit špičkou nohy, jaká je voda? Láká ho tatínek. A co kdyby si namočil obě nožičky najednou? Přemlouvá ho maminka. Maminka Tomec ne. Cák! Maminka Toma nakonec přesvědčila. Jakou barvu mají tyhle dveře? Ano, to je správně. A jakou barvu mají tyhle dveře? Zelená. Ano, to je správně. A jakou barvu mají tyhle dveře? Sluda. Ano, to je správně. Jakou barvu mají tyhle dveře? Zelená. Ano. A líbí se mu to. Chro, kvík, křičí Tomášek spokojeně. Tak, chocho, to se ti povedlo, Tomášku. Chválí Toma tatínek. Přicházejí Rebeka s bratříčkem Rýšou a maminkou Zaječící. Ahoj, volá na ně Rebeka. Písk, písk.
Ríša, vezmi si tuhle destičku a zkus kopat nohama, radí maminka Zaječnice. Nepiju mi, netakej. Aha, velmi správně, chválí Toma tatínek. Jen prosím tolik necákejte. Chro, velké děti už v bazénu necákají, dodává Pepa. Dobře. Velkým dětem jde plavání moc dobře, říká Pepa. No, to roztrh, no, to je dobrý. Až Tomík s Ríšou vyrostou, budou vplavat stejně dobře jako my, viď, Rebeko? Ano, odpovídá Rebeka. Pepa s Rebekou plavou v bazénu tam a zpátky. Nadnášejí je přitom rukávky. Uláne! Mami, kůjka. Pláče Ríša. Neplač, Ríša, já ti konvičku nemohu podat, je moc hluboko. Och ne! Och ne! Ale ne, Ríša upustil do vody svou konvičku. Och ne! Och ne. Uláne! Kůjku. Mami, konvička pláče, Ríša. Nebo jako ještě. Hoho, tady máš svou konvičku, Ríšo. Ach ne, Ríša právě polil tatínka vodou z konvičky. To je nezbedný kluk. Hihihi, směje se Tomík a skvěle se baví. Odpoledne v bazénu si všichni opravdu užili. Jako tahle stránka. No, jakou barvu má tahle stránka? Silva. Ano, to je správně. Jakou barvu má tahle stránka? Silva. Jaká? Silva. Jaká, že to je? Zelená. Ano, to je správně. Zelená. Ano, zelená.